140. Dáš ho? Musíš. Protože mi ti prostě 140. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tě honí. Jo. Spadnul. Ne. Jdem na něj, jdem na něj. Jo. Ty vole. Se pak podívej na stream asi, já nevím, to bylo tak funny. Pojď. Roll. Pojď, nevadí, odramuju. Ne, jo, dobrý, let's go, S-tovka, jedem. Nerolnul tě, jedem, S-tovka. No, na debilní týmy, vždycky jako pomůže kráno. Mě tady prostě vysypou dva autoloudry, kámo. Tři, kámo, jděte tu tou hrou. Kámo, jakoby... Zahraju úplně jinak, oni teďka neví, že jedu dolů, teda doufám v to aspoň. Jo takhle. Takovýhle rány prostě jsou úplně normální, ne? Já bych fakt rád viděl, proč to STBO jako nailo na decap. Prostě proč? Jako... Jo, aha, jo! Promiň, Kubo, promiň, já... Ty jsi jenom tupá p***a prostě, no. Teď jsem hevena na druhé straně mapy, to taky není jako moc lepší věc, jo takhle. Kam koukáš? Svíc si šel vyhonit peníz a spát. Ona mě nalítne pět som hevena, no. Kámo! Bok věže! Bok věže! Vedle. I tried. Co je? Ambit Patrick, ten mi něco říká. To je prostě... Jo. Já budu pásit, ty vole. No, že mě zabije. Kde jste vy, krysy? Tvá, já jsem byl na cestě, promiň. No ty ne, tady hele, tuhle ty. Ty tady tři stojí a koukají, čumí. Ten střílí hůř než já, v tomhle milovi. Vole. Mám v pohodě, on mi dal za 200. Já jsem nevěděl, jestli ti dal, nebo se zdramoval a zabije. Já? Dopnu ho. Na dálku mi dá tenhle ten zakempenej estovka dole někde ve vodě. Kriste pane na nebi. Nechápu, jak jsem probil tu ránu. Udry. Ty vole, to je support. No já mám, ty vole, to je bůh ten otec, ty. Takový safe. To byla rána pro tebe. Já jsem tak jako nějak trošku zachránil. No to nevadí. To bylo pro efekt. Ty zvuky v pozadí jsou cvrčce, jo. Ale Kupča se aspoň zahraje. A by the way, Goldy, jsem PPGA a nezapal jsem nahrávání streamu, takže to zapínám až teď. Jak dlouho hraju od B? Za A 2 roky. Za B 4 roky. Za C 6 let. A za D 10 let. Která z těchto odpovědí je správná? Mě poškodí motor a ještě nabůrám do toho fucking hauzu. No mě zle.
Hvězda byla lepší. Tak a jdeš na kopuli, hele, hele. Koukejte, jo? Hele, hele. Hele, jo? Aimnete to? Tak no. Na kopulku tadyhle. Tak, tak, tak. No, no. Z Xerotátu pak dáme třeba nějakou troll tier 3 chatu a vytáhnu odsud. Nebo něco jinýho, haha. To byl vtípek. Všichni jste se smáli. Že to tam bavíš to městě. Si věřím, že to potáhnu. Já zkusím blind tamhle do toho křoví, kde ta stará. Wait for it! Přelenej čověče. Jo? No možná ne, nevím, nevím. No ty, no nebyl podle mě. Fuh. Já jsem prostě, mě se houpal ten tank, já jsem se nebyl jistý. Co? Jeď k tý Dead Starře, zahni, jestli můžeš. Zahni normálně dolů, on jí zabije. Já se chtěla ráno ještě. To bylo všechno calculated tohleto. To bylo všechno calculated. Já si prostě chtěla ráno. Ty vole. Nejlepší nadávka od Xerotáky. A ty tak, kde jste krysy? Jasně, byly to krysy. No snad ne, ty vole, já ho prostřelil. Jakože ghostík? No ale skrz bok, normálně čistý bok, ty vole. Už. Už. Upal ten tank, já jsem se nebyl jistý.